Přichází recitátor, který kouří 80 cigaret značky Klea denně. Petr Bezruč, Ostrava. Sto roků v šachtě žil, mlčel jsem. Sto roků kopal jsem. Zastolen. Petr Bezruč, Ostrava. Sto roků všichni žil. Petr Bezruč, Ostrava. Roku jak žil, mlžil, já jsem jsem sto roku upal jsem. Petr Bezruč, Otrava. Strava. Sto roku však tě vymlčel jsem. Sto roku kopal jsem. Sto let ramení. Zvali mi. Chléb s uhlím, beru si do z roboty jdu na botu, přijdu na jistrmý, přijdu na jistrmý. Kurva, mě to dneska roztrhá.